Kam zmizel můj vánoční outfit? Co to je? Jak to, že jsem zase jenom v těchto těch komfortních teplácích? To je nějak divný. Ježišmarja, ale některé věci se bohužel nezměnily. Tomáš, můžu se zeptat, proč máš pořád tuhle příšernou Hondu? Kámo, tohle je nejlepší auto ve hře. Mimochodem, co říkáš na můj outfit, kámo? Už taky není tolik vánoční, ale to nevadí, protože Vánoce jsou dávno pryč a dneska nás čeká staré, dobré, random GTAčko, které jste si tak moc psali. Pokud vás tohle video bude bavit, určitě dejte like a pokud nemáte odběr na tomhle kanále, měli byste to napravit, protože pořád celkem dost velký procento lidí ten odběr nemá, takže klikněte na tlačítko odběru. No a my se jdeme přesunout do internetu, nebo ne do internetu, ale na internet. Já bych všechny ty internety zakázal, kámo. Rozhodně, já bych taky jako zakázal. Hele, sel bych prostě trochu dolů. A koukal jsem se předtím, když jsme šli natáčet na něco, co bych jako, z čeho bych chtěl vybírat. A chtěl bych vybírat nějaký auto Scanning Stance, okay? Což znamená, že Obey Omnis je první auto. A takhle to je 1, 2, 3, 4, 5, 6. Takže číslo 1 až 6. Tomáši, chceš být první, co bude losovat, nebo druhý, co bude losovat? Vylosuj si první klidně. Dobře. Máš právo jako člověk natáčecí. Tak jo, dobře. Tak jo, tak já to jdu otevřít. Dal jsem 1 až 6. 1 až 6, vy to asi nevidíte, ale je to tam. A klikám na vygenerovat. Dostal jsem číslo 6. Dostal jsem číslo 6. To vypadá parádně. Vapid Contender. OK, skvělá práce. Tomáši, jdu losovat pro tebe. Dávám prosím losování. Prosím tři. Je to číslo 2. Dostáváš Grotti Brioso RA. Tak jo, jdeme si auta koupit, jdeme se dát do našich garáží a hned k nám dorazí, jdeme to nit. Na téhle sérii se mi líbí jedna věc a to, že takovýhle dvě naprosto odlišný auta můžeme postavit proti sobě. Já bych tě vyloženě mohl naložit na ten roof rack, který tady má, podívej se. Na tu zahrádku prostě, co ti je, kámo. Ty jsi mi vyloženě vešel celým autem na tu zahrádku. Kámo, ten největší auto, který jsem viděl v životě. Jako je to hodně americký takový, je to hodně americký. Hodně jako když se podíváš, že mi krk končí na jakoby kapotě versus tady mám jakoby svůj zadek nad kapotou. Tak... Kámo, jako třeba ty tlumiče u těch kol jsou podle mě velký jak kola prostě tady na tom mém autě. Ano, jako, ano, 100%. No nic, tak čeká nás první testí. Když si teď označíme vlastně oba dva tady Los Santos Customs, nejbližší na mapě, tak si k ním můžeme dát takový jakoby pozvolný závod a zjistit, který auto je svěžnější. A já mám takový blbej pocit, že to... Já mám takový blbej pocit, že to tuším, který auto je svěžnější. Moje, samozřejmě, kámo. No já se toho právě trochu bojím. 3, 2, 1... Let's go! Jedem! Kámo, nestrkej do mě! Uklidni se! No, pozor! Yes! Jedu! Kámo, já tě podjedu tady. Jak tě podjedu? Máš šanci. Jak pěkně? No jedem do Los Santos Customs, no, ne? No jedem do Los Santos Customs, samozřejmě. No tak kudy jedeš? Jedu. Ježíš, já jsem dostal smyk! Jo, ne. Ty jsi dostal smyk, ježišmarja, no to je mi líto, Tomáši. Budu tam dřív? Jsem tam? Ne, jsem tam? Ne. Jsem tam? Já jsem ve dveřích, Počkej, jako jedeme až dovnitř, máš, jo? A jsem první, kámo, kdo byl první? Wow, okej. Hele, jako na hrubou sílu si myslím, že bych mohl vyhrát. Škoda, že tenhle ten versus souboj neděláme ve chvíli, kdy byl sníh, protože jsme si mohli dát soutěž do vyjede Mount Chiliad. To je pravda, to je velká pravda. Okej, jdeme teda vylepšovat. Jdeme vylepšovat věci, které potřebujeme. 100% všechny jízdní věci si dávat budeme. Bomby nepotřebujeme. Klaxony taky ne, ale světla už jako... Hele, je to hloupej upgrade, ale dáme ho tam. A naším cílem je udělat prostě jako větší pimp mobil, než bude mít Tomáš, což... S Tomášem je... Já se obávám, že úplně nepůjde, jako. S Tomášem je většinou jako náročný, okej. Okay, s Tomášem to je jako náročný, ale... Já nevím jako, do jaký barvy ho budu chtít dát. Jo, já s toho můžu udělat pick-up, já si můžu zvolit, že to nebude mít střechu. To zní velmi dobře už teď. Hej, jako. Tak bude to pick-up, nebude mít střechu.
dám tam 100% competition suspension, aby to bylo co nejníž, abych se aspoň přiblížil k tobě. Závodní převodovku, turbo, kola. Lowrider kola, chromový kola, říkal někdo... Ježišmarja, kámo, někdo... to bude dět. To bude strašný. Kámo, to bude nejhezčí auto, který jsi v životě viděl, to váši. Na to jenom nejseš připravený ještě. Kámo, mám si tam přidat o remote bomb, prostě ovládaný rakety na ne, to nedělej, to nedělej. Kámo, to zní jako dobrý nápad. To nedělej, prosím. Tomáši, jsi prohrál už teď. Jenom, už teď jsem prohrál. Kamo, jenom ti to chci říct, je mi to líto, ale prohrál si prostě. To je... A samozřejmě všichni diváci, co hrajete hru, tak prohrál jsem. Nemáte zač. Jenom jsem vám to chtěl tady jako nadělit, že možná jste už dlouho neprohráli, tak... WTF, já s tím autem nemůžu vůbec nic dělat! Já možná taky moc ne, kamo. Já jsem si reálně... dal jiný kola a to je všechno, co můžu dělat. Tam není jediný jakoby body upgrade, který bych tam mohl dát. Jediný co, tak můžu prostě změnit střechu. Že jakoby dám pryč tu kabinu a stane se z toho pickup. To je literárně jediná věc, kterou můžu dělat. Což znamená, že prostě jako... To je v barvě teda, no. Jako bude to asi o nějaký jako zajímavý barvě, abys prostě jako závodil už... Okej, kamo, já nemusím nic dělat a stejně jsem vyhrál prostě, jakoby, stejně jsem vítěz. Jo, jasně. Je mi to líto, Tomáši. Tomáši, já se obávám, že můj tuning je u konce. Počkej, zase tak jako klídej, kamo, já jsem začal teprve, jako, co ti je? Jak jako začal? Můj tuning je u konce, já jsem tady jako... Já tady tak maximálně můžu jako vzít motorovou pilu a ořezat si jako třeba dveře a dát je pryč, to je jediný, co v tuhle chvíli můžu udělat. Jinak prostě jako tohle je ta věc, tohle je můj tuning. Počkáme na Tomáše, než dotuní a potom budeme muset vymyslet více druhů zkoušek a některý z nich budou možná úplně první. Tak co, Tomáši? Já jsem venku, kamaráde. OK, dobře. Proč tvoje auto vypadá jako hračka z Kinder vajíčka? To byl záměr poměrně, kámo, aby to vypadalo jako Hot Wheelsák prostě. Jako vypadá to jako Hot Wheels autíčko. Pojďme vedle sebe postavit a prohlídnout se, dáme jenom na světlo. Ono mezi tím, než ty jsi to dotunil, nevím, co se na tom tunil takovou dobu, ale mezi tím, než se dotunil, tak tady úplně odešlo světlo. Já jsem měnil barvy docela, no. Tak jo, postav to vedle mě. Líbila se mi na tom metalická Midnight Blue, ale pak jsem si říkal, že si nebudu dávat stejnou barvu, co používáš ty, že by to bylo trapný, tak prostě jsem ji změnil zase. Tak jo, kámo, tohle jsou naše auta. Líbí se mi, jak jsou jako v extrémním nepoměru, ale jako v extrémním. Hele, já jsem si zvolil jakoby poklopy od hrnců, nebo kanálový výkaz samozřejmě jako kola. Tady tu krásnou fialovou barvu, aby to jako... promiň! Můžu se zeptat, co ti je? Můžu se zeptat, co ti je? Můžu se zeptat, co ti je, Tomáši? To bylo milém. No a potom jsem odstranil vlastně jako tu kabinu zadní, odlehčení váhy. To všechno, co tam šlo udělat. Víc tam toho nešlo udělat, bohužel. Co tvoje auto? Pojďme ho ukázat, pojďme ho popsat. Kamo, takže. Ano. SUVčkový kola, bráško. Okej. Okay. Pohoda, snížený celý, sleduj toho, jo, okay. Prostě normálně tam je třeba milimetr mezi kolem a tím blatníkem, kámo. Okay. Custom tires, prostě pohoda, že jo. Spoiler, největší, co existuje, klasika. Body kit vepředu, vzadu, prostě trošku jako nárazníček přidaný. Okay. Díry do kapoty jsem nedělal velký, do střechy jsem nedával žádnou, samozřejmě, jako to zase jako klídeček. No, jako všechny vylepšení vevnitř, klasika, že jo, co šlo, jako turbo a tak. No a jakoby barvu jsem měl Midnight Blue původně, takovou tu, co máš na Mercedesu, a metalickou, aby bylo to fakt hezky, ale říkal jsem si, že bude trapný, když použiju to samý. Takže to jsem to nedával. Okay. No a jedna věc, jako je ještě na tom zajímavá, když takhle jakoby představ si situaci, jo, že jedu, ještě vidíš ty neony samozřejmě, jo, a k tomu oranžovej smoke, jo, ale oranžovej smoke teď moc není vidět. Kapu, no, vidím, možná trochu je. No a představ si situaci, jo, stojíš u auta. Okay. Prostě pozveš mě, ať se přijedu podívat na tvůj tuning, jo? Okej, dobře. Já mu prostě přijedu, podívám se na tvůj tuning, dojedu se a říkám si, jo kámo, to je to auto, jo? Aha.
Wow, OK. To je jako mi hlavní věc na celém autě. Jako Xenony, to no, ale to už je, to už nikoho nezajímá. Jdeme jako na první test, OK, na první test samozřejmě, což bude závod. Dobře, OK, a odkud vyjíždíme? Tady, jo, ty už tady jenom popojeď. A Tomáš, dneska nás čeká totiž série trochu jiných, jakoby soutěží tady s tím autem. Takže, okay. Jsi připravený na závod? Tak 3, 2, 1, teď! Let's go! Kámo, ty to má zátah. Hej, co ti je? Uklidni se jako. Kámo, to moje teď má fakt zátah. Kámo, já mám seriózně dobře vylepšený auto, ale ty jdeš strašně rychle. Kámo, to reálně i dobře zatáčí ten můj pick-up teď. Kámo, můžeš se uklidnit, proč jde tak rychle, what the fuck? Tak já jsem z toho udělal fakt nesmysl teď, ale. Kámo, ale co jsi udělal jako? Ne, já jsem nejel blbě. Ajajaj, no to je nepříjemnost, Tomáš, to je velká nepříjemnost. No tak nepříjemnost. Teď už to nestíhám, kámo, já jsem v tunelu. Oh yes, baby, jsem tu. Kámo, to je fakt rychlý. To je seriózně fakt rychlý auto. Tomáši, ale já jsem dneska chtěl udělat jakoby trochu jiný testík, takže klidně můžeš zůstat tam jako dole, na té pláži. Dobrý, já už jedu po pláži tady. Já jsem si totiž řekl, pozor pane, a já omlouvám se. Já jsem si totiž dneska řekl, že bychom mohli, vždycky závodíme, že jo, drag race a tak. No jasně. Což dneska jako uděláme taky, ale mě by zajímal i vlastně jako brod, který zvládne tvoje auto prostě, jako ponor, jako do jaký hloubky si můžeš vjet, než se ti jako vlastně utopí. Jsi teď jako vymyslel testy, no, jako jasně, aby to fungovalo na tý auto, vole. Ano, přesně tak. Takže kámo, a já bych udělal po tom brodu, bych ještě udělal jakoby, nebo předtím, bych udělal ještě jeden test. Ano. Jakoby nejužší místo, do kterého se vejde tvoje auto, co říkáš, to zní taky jako dobrý test. Kámo, to zní skvěle. Tomáši, pojď za mnou, pojď tady za mnou. Tady to normálně projedem oba, ne, to není problém, jakože... Je. Yeah. Mhm. No tak si zavolej nový auto. Já to zkusím na stejném místě, aby to jako nebylo neférový, jo? Jo, no tak já to teda projedu, to jo, máš. Jo, no to tak... není nefér, také to tak není neférový, samozřejmě, no. Super? Já to teda jako projedu, jo, ale dobře, jak si zavolej nový, zavolej se na pojišťovnu a dáme si teda drag race, jestli tohle přijde jako neférový soup. No máš, ty jsi dokázal prostě utopit svoje auto. Kámo, já jsem si to nevymyslel, vole. No tak mě to zajímalo, jako jaký brod má prostě tvoje auto, to je taková jako základní veličina, kterou tady zkoumáme. Základní veličina, prostě auta, jako normálně koupíš si prostě jako... třeba oktávku novou a zkoušíš jako... A zajímá tě prostě, jak moc se jako dá brodit jako s ním. No jasně, jasně. Kde máš to auto? Au. Sorry. Au. Jako, nebo takhle, no, to je, úplně, zatím, no. Je úplně jedna tady vlevo vedle nás, pak je druhá, no, pak je třetí. Další. Tak jdeme k té třetí. Kdo no, první projede kolem ní, vyhrál, jo? Okay. Tak na třetí zatroubení. Dobrý start. Ty krása, to je fakt rychlejší. Větší kola, vole. Ale tak to není větší jak kolama, Tomáši. Já mám legitimně rychlejší auto tady. To není možný, WTF. Kámo, co ti dávají do tady ty jako hračky z Kinder vajíčka za motor? Já mám poctivý jako poctivý engine tam. Vážně, chceš dát ještě přetlačovanou se mnou. Kámo, já tě zlikviduju normálně jako, já to jen narazím a ty uletíš. Kámo, tak pojďme, kdo dá lepší skok, ne, prostě. Kámo, to už není prostě v téhle soutěži. Kdo doletí dál? Kámo, to už není legitimní test prostě, to bychom dělat neměli, jakoby. Ne, tak jako v pohodě, tak můžeme si dát tady souboj prostě v něčem, třeba, je, no, teď jsem to, je. Utopil jsi to? Je. Kámo, protože... Kámo, ty jsi to utopil? Kámo, protože pode mnou jsou 2 metry vody. Já jsem tam nejel jako trošku... Ale jestli chceš, já tě naberu, viď? Jako, já jsem tam nejel možná trochu víc agresivně, no. Trochu jako můžeš agresivně. Jít se mnou, viď? Jako, a přejedeš tady ty kameny, jako když bysme chtěli jako to, že... Kámo, já ti ukážu, jak jezdí tato kára prostě. No pojď, ukažme to. Jo, jsem rád, že tam pouštíš prostě jako klaxon, který se hodí k tý tvý káře. Kámo, tak jako respektu. Sleduj to. No tak já se budu zavolat na pojišťovnu. Ale tohle je ten test, kámo, který jsme měli reálně udělat. A už vím, že bych ho vyhrál. Ano. Takže je to jedno. Okay. Ani na to nepotřebuješ auto. Ty si myslíš, že jako já tohle nevyjedu? Ne, to původně nemělo být, jestli to vyjedu, kámo, mě rozhodil ten nájezd tý pláže. Dojeď mi na dálnici, já si vezmu svoje auto. To mělo být původně, že jako chci vyskočit, jo. No já klidně vyskočím, jako, to není problém. Ty s tím očividně máš lehký problém. Já bych s tím takový problém neměl. Hello, you're through to Pegasus
Já počkám, Pegasus nechci. Tady zastav. A kamže mám jet? Tady zastav, tady. Kamže mám jet? Vážně? Vážně? Kamo, skočili jsme k někomu na pozemek. Zdar! Musím se zeptat, jak se odsud party. Dostaneš pryč? Jak se odsud dostaneš pryč? Kamo, já jsem jel na party tady. Za tou paní. To je známa. A jak se dostaneš pryč? Zdar. Jak se dostaneš... Proč tu paní mlátíš? To je moje známá, kámo, v klidu. Dobře, my se takhle škádlíme mezi sebou. Já ti něco ukážu, Tomáši. Hned tak mi dovezí auto, tady je moje auto, sleduj, jo? Ty jsi chtěl vyskočit, já ti ukážu, jak vyskočím, jo, nasedni. Okej, okay. Chci to vidět, pojď. Toho, co ty se snažil, já dělám k snídani. Normálně jako, kazuálně naprosto. Je. Aha, mhm. No, jak to je zrovna nezničitelný objekt, jo, to je jako moc tvrdá textura, každopádně. Kde jsi to tady skákal? Tady? Na těch schodech z pláže. A tady, že já jako nevyskočím, jo? Chci říct. Já tady vyskočím tak, že to celý přeskočím, sleduj. Dobrý, a jedu, jo? Sleduj. Kamo, kde máš světla? Já nic nevidím, co ti je? Sleduj. No to už byl ten skok. Kamo, bum. Kamo se otevřel tak, že jsi odhodil ty dveře prostě úplně. Kamo, bum, trickshot. Kdo z nás tady vyhrál, prostě, Líbí se mi, že prostě jakoby po dlouhý době tady to random je naprosto punkový a naprosto random. Doslova. No, random generátor je naprosto random. No nic, tohle je asi dobrý všechno. Dobrý auto, trošku ti hoří auto, kámo. Tohle je asi všechno, zjistili jsme prostě, že moje auto je rychlejší, ovladatelnější a celkově lepší a má lepší ponor než Tomášovo, ale i tak můžete hlasovat prostě v komentářích, který se vám líbí víc, můžete dát like na tohle video a Tomáš mi posílá tady dárky. Já jdu pryč, mějte se krásně a zatím, čau! Čau! Get dunk, baby. Do that funky, dunk it, dunk it, dunk it.